semhle do toho, do těchto dvou budov se po 8 letech vládnutí sociální demokracie vrátil ministr vnitra za ODS. Konkrétně loni na podzim to byl Ivan Langer. Myslím si, že spousta lidí si slibovala s jeho příchodem, že skončí jedna éra. Éra, která byla spojovaná právě s tím, že sociální demokracie dlouhé roky ovládala ministerstvo vnitra, byla podezřívaná z toho, že cíleně torpéduje některé politicky citlivé kauzy, ovlivňuje vyšetřování, nechává bez povšimnutí projít masivní úniky informací, protože se jí to vlastně hodí, a zastaví se paralýza policejních elitních útvarů. Potom roce a kousek, kdy Ivan Langer řídí ministerstvo, tak nejenže se úniky informací nezastavily, naopak myslím, že z kauzy bývalého vicepremiéra, šéfa Lidovců Jiřího Čunka můžeme sledovat vyšetřování prakticky v online přenosu, protože pořád si myslím, že platí, že ovlivňování vyšetřování se prostě politikům hodí a snahy nebo veřejně deklarované snahy o zastavení těch úniků informací tak jsou jenom vějíčkou pro veřejnost, že fakticky oni ty úniky nijak ovlivňovat nechtějí. Další věc, která myslím si, že je také symbolická, že odcházejí lidé, kteří patří mezi největší profesionály v elitních útvarech, jak na útvaru bojujícím proti organizovanému zločinu, tak na policejní protikorupční službě. Jsou to lidé, kteří, myslím si, že můžeme jednoznačně říct, zachránili státu miliardy a už to prostě dělat nechtějí. Oni, tak jak jsem měl možnost s nima mluvit, měli zaječí úmysly už za doby, kdy ministerstvo vnitra šefovala sociální demokracie, s tím, že ještě loni touhle dobou říkali, že počkají, jak se projeví nový ministr, zdali skutečně splní to, co slíbil, a bude to znamenat změnu kurzu. Nicméně po několika měsících loni na jaře se většina z nich rozhodla odejít, protože ztratili důvěru v policii, ztratili motivaci. A je to v podstatě stejný důvod, jaký uvádějí pro své odchody v neoficiálních rozhovorech lidé z útvaru pro boj s organizovaným zločinem. Když bychom měli zhodnotit, v jaké situaci ta policie je, v jaké situaci jsou specializované útvary, tak myslím si, že ta situace je nejhorší za posledních 10-15 let. Souvisí to také s tím, že se rozhodli odejít poslední disidenti, kteří do bezpečnostních složek nastoupili po roce 89. S tím, že měli za cíl očistit tento silový rezort od estébáckých praktik a vybudovat z něj rezort, který funguje na principech demokratického státu. A myslím, že je právě symbolické, že odchází zrovna za éry pravicového ministra Ivana Langera. Konkrétně jedná se například o šéfa útvaru pro boj s organizovaným zločinem Jana Kubiceho, kterého se vlády sociální demokracie neúspěšně snažili vystrnadit několik let. A to, co se jim nepovedlo za ty dlouhé roky, tak se Ivanovi Langerovi podařilo během jediného roku. Potíž je, že odchází i řadoví policisté, takže se může stát, že skutečně bude boj proti té nejzávažnější kriminalitě a boj proti mafiím minimálně na čas ochromený. O tom jsem se přesvědčena. Jestli to bude znamenat definitivní konec, jestli za 10 let budeme se snažit znovu budovat na zelené louce ty samé jednotky, které teď jsou v naprosté paralýze a kolapsu, to si netroufám teď odhadnout, ale faktem je, že ten stav je hodně špatný. Já si myslím, že i přes to všechno, o čem se tady bavíme, tak se ministru Langerovi navenek daří přesvědčovat veřejnost, že je vlastně všechno v pořádku, protože úplně upřímně řečeno, ty nejzávažnější hospodářské delikty nebo boj s mafiemi se na první pohled běžných lidí netýkají. Ty pálí to, že jim někdo vykrade 10x za rok auto, že přijdou na policejní služebnu, která vypadá jak v roce 75. A myslím si, že Ivan Langer velmi rychle pochopil, že to jsou věci, přes které může lidem vysvětlovat, že on to opravdu chce změnit, že on opravdu chce přebudovat jinou policii a spoléhá na to, že ten boj s mafiemi a boj proti hospodářské kriminalitě prostě tak není vidět a lidi tolik nepálí. Takže si myslím, že částečně kalkuloval s tím, že mu to projde, protože může spoléhat na to, že každý je nahraditelný. To, jestli to tak skutečně je, tak se ukáže právě v těch příštích letech, jakým způsobem se stát bude vyrovnávat s těmito riziky.